Nazdar lidi, nazdar, já vás zdravím, je tu Český Vidlák a vítejte u tohoto dnešního pokračovacího let's play na naši hru Poklad krále Xupotla. Já mám pro vás obrovskou novinu. Představte si, mně se podařilo rozluštit tady ten hlavolam. Dívejte, jak jsem na to přišel. Takhle. A je to tam! A je to tam! Rozluštili jsme záhadu, to není možný. No, když jsem si říkal, jak to asi může být, tak poslední, co mě napadlo, smíchaniny těch barev. Když tady mám u sebe fialovou, tak ta vznikne smícháním modré a žluté. Potom žluté a fialové vznikne modrá a fialové a modré vznikne oranžová. Taková blbost mě napadla a ono je to pravda. Ono je to normálně pravda a pokračujeme konečně na poslední hnusný mozek. Nechápu, jak se mě to mohlo podařit rozluštit. Tomu vůbec nerozumím, ale je to tam. Podařilo se a máme poslední sošku a jsme už přímo u vchodu. Zlatá, modrá, výborně. A zelená. A růžová. A otevírá se nám další brána a my jdeme na to, co tam asi bude. No. Co to je? No. Já jsem teda zvědavý, ale... Je, to jsou naši kamarádi. Co tam dělají? Co tam dělají? Podívejte se na ně, oni jsou tady uvěznění. A musíme získat další panduláky. To jsou oni a nemůžeme za nimi. Král Xupotl je tam vězní. Ale my mu ukážeme. A já bych se vydal asi teďka tady na tu modrou lištu. Tady bude další, jejda mane. No to je další hlavolam. To je další hlavolam a to jsem zvědavý. Do prčic, dívej se na to, jak to tady lítá. Jak tohle to mám zvládnout? To by mě fakt zajímalo. Ale tady musí být modrá. Všude modrá tady musí být. Ano. A to už je špatně. Ano, ale to je špatně, takže modrá tady musí být. Ideálně oranžovou všude dáme. Tak, oranžová. Tak. Teď to je oranžovou a projdeme, dívej. Tak a bude z toho modrá. Výborně, máme první tlačítko, jsme zmáčkli. Co dál? Co je to za další, tady ten zelený zmetek? Že by zelená... Ano. Ano, takže teď nám zase musíme zelenou. Musíme zelenou teď to tady dát do řady, aby se nám odemkl další ten bazmek. Ale co je před zelenou? Asi modrá. Jo. Tak tady necháme zelenou. Tady potřebujeme modrou. Ne, nejprve tady. Tak, modrá. Tak, teď je to dobře. Je to tam. Jdeme na další panel. Co tady? Tady bude růžová, ne? Jo.
Tak. No a? Teď? Co teď? Člověče, co teď? Teď asi oranžovou všude musíme dát. Ano, všude oranžovou a máme to. Máme zmáčknutý poslední. A tady už by nám to nemělo vadit. To zmáčkneme taky a už to přestalo fajrovat. Takže jsme to vyřešili, tady ten první zmetek. No a co se stane, když to takhle zmáčknu, se dozvíte v dalším díle, co bude za vratama. Takže to je pro dnešek všechno, já se s váma loučím a český vidlák vás zdraví. Ahoj a dejte odběr.